to vyvádíš, prosím tě, uklidni se. Nehýbej se. Uklidni se, Eleno, žádám tě. Nehýbej se, tohle není legrace. Eleno, polož tu zbraň, prosím tě. Nech těch řečí a pojď hned dolů. Zasloužíš si úplně stejný osud jako on. Stoupni si vedle něj. Eleno, odhoď tu zbraň. Tentokrát vás nemůžu poslechnout, Josefino. Myslí na Matea, potřebuje tě. Nebudu moct se svým synem být, dokud bude tenhle darebák naživu. Co pak jste si nevšimli, co mi Aldo provádí? Přestaň, Eleno, buď tak. Nech toho, to je přece šílenství. Ty zmlkni. Dobře vím, že jsi podvodník. Ty nejsi Fabio Sirenio. To stačí, uklidni se, už dost. To máš pravdu. Už dost. Zůstaňte tu, jenom klid, děvčata, klid, klid, půjdu se tam podívat. Buďte tak hodný. Bože, prosím tě, uklidni se. Tady ho máš, je celý tvůj. Proboha, rychle zavolejte doktora Mercedes. Aldo, Aldo! Odveďte ji odsud. Aldo! Prosím tě, Fabio, odveď Elenu do Aldovy pracovny a zůstaň tam s ní. Jistě. Doktore! Aldo. Ano, volám z domu Sirenio. Prosím vás, přijďte co nejrychleji. Objevila se tu Elena a několikrát vystřelila na Alda. Je na tom špatně. Ano, sanitku, ale rychle, doktor. Čekáme. Mercedes, zavolej na psychiatrii, ať si pro Elenu přijedou. Ať zavolá policii, je to vražedkyně. Řekla jsem na psychiatrii a už nechci nic slyšet. Vždyť postřelila vašeho syna. Aldo si koledoval o to, aby k tomuhle došlo. A tady dávám rozkaz já. Mercedes, dej mi ten telefon. Nikam volat nebudeš. Z nenávisti, kterou k synovi cítíte, je mi na zvracení. Koho to chcete krýt? Koho to chcete krýt? Tuhle vražetkyni? Sireniovi vždycky perou svoje špinavé prádlo doma. Je mi to moc líto, madam. Udělám to, co by na mém místě udělal Aldo. Paní Elena před chvílí zastřelila pana Alda. Cože? Musím. Klid, Moreno, klid. Dobře, jdeme, odvedu tě, vstaň. Opatrně. Opatrně. Pomaličku. Je to připravené. Ustupte, no tak. Nic, doktore. Znovu. Nic. No tak. Nedá se nic dělat, komisaři. Je mrtvý. Oh, bože. Haló? Cože? Dobře, jedu tam. Neměla si chodit dolů, bože. Moreno, co se ti stalo, holčičko? Prober se, prosím. Kdo je ten muž? Kdo se za mě vydává? Největší nepřítel. Chci se mu postavit. Chci se mu podívat do očí. Chci se ho osobně zeptat, proč se za mě vydává. Ne. Chci se dozvědět, kdo ho kryje. Chci se dozvědět, kdo mu pomáhá. Teď není vhodná chvíle, jsi slabý. Nejsem slabý. Jsi. Nejsem slabý. A tvůj nepřítel je silný a mocný. Chtěl jste mi pomoct. Ano. A schladit tvoji netrpělivost, ale ničeho se neboj, protože váhy se začínají naklánět na tvoji stranu. A jak dlouho budu muset čekat? Zítra se to dozvíš. Já nechci čekat až do zítřka. Jsem přece nevinný. Chci, aby to už začalo vycházet najevo. Chci, aby se ukázala pravda. Musíš okamžitě jít, Jago. Možná se ti ještě podaří něco zachránit. O co jde, Kabore? Na lůžku leží člověk,
a odnáší sebou jedno velké tajemství. Jaký člověk? Clementino. Clementino, Gusmo. Co se stalo Clementinovi? Není na tomhle světě. Jak to? Už... Jak to, že není na světě? Ten člověk zná pravdu, on mi musí pomoct, musí vypovídat. Jak to, že není na světě? Tak běž, Jago! Kam? Běž! On ti ještě může pomoct. Ano. Jak to dokázal? Co jak dokázal, teto? Jak to, že Aldovi všichni uvěřili, že jsi Fabio Sirenio, a prosím tě, neříkej mi teto. To se tedy pleteš, protože já jsem Fabio Sirenio. Je to prokázané testem DNA. Aldo si může koupit kohokoliv. Může kohokoliv zabít. Může z lidí udělat blázny, dobře to vím. Ale teď už nikomu neublíží. Je mi líto, že to spolu nemůžeme oslavit. Protože pro mě bylo shledání s rodinou velice důležité. Jsem šťastný, že jsem konečně mezi svými, ale tobě zřejmě někdo hustí do hlavy, že jsem podvodník. Dej mi taky. Neměla bys pít, bereš prášky. Dej mi taky, prosím. Ne, protože to, co jsi udělala strýčkovi, bylo moc ošklivé. Prosím tě. Tak dobře, ale jenom jednu. Ještě. Vážně si myslíš, že nejsem Fabio Sirenio? Ještě, prosím tě. My dva bychom mohli být moc dobří přátelé. Dej mi. Dej mi. Ne. Chci, abys mě o to poprosila jinak. Chci, abys řekla ještě jednu, Fabio, prosím tě. Musíme oslavit tvůj návrat. Dej mi ještě jednu, prosím tě. Ještě jednu, Fabio, prosím tě. Dej mi ještě jednu, Fabio, prosím tě. Musíme oslavit tvůj návrat. Musíme oslavit tvůj návrat. Tak, výborně. Vidíš, že se rozumíme. Jak na to je? Jeho stav je kritický, má minimální šanci na přežití. 3 výstřely do životně důležitých míst. Na klinice je vše připraveno, i operační sál, ale byl by to hotový zázrak, kdybychom ho zachránili. Můžete ho naložit do sanitky, chlapci. Jedu s ním. Já jedu. Potřebuji vás tady, paní. Všechno jste viděla. Dobře, no tak dobře, ale rychle, komisaři, tady prosím vás. Předpokládám, že já můžu odejít. Ano, jistě. Rád bych totiž osobně dohlédl na operaci pana Sireny. Doktore, potřebuje vás Moren. Cože? Ale promiňte, komisaři, hned jsem zpátky. A kde je vlastně paní Elena? Je v Aldově kanceláři. Je tam sama? Ne. Hlídají můj vnuk Fabio, komisaři. Kdo je to? Komisař Fraga. Pojďte dál. Proč je tady zhasnuto? Ty tu Elenu bolela hlava. Pan Fabio Sirenio? Ano, Fabio Sirenio. Chtěl bych s paní zůstat o samotě. Jak se cítíte, paní? Popravdě, zabila jsem manžela a už dlouho mi nebylo tak dobře. Thank you.
Proč, bože můj, proč? Kdo jste, pane? Co tu chcete? Omlouvám se. Ten muž byl můj přítel. Znamenal pro mě velmi mnoho. Jenomže tady nemůžete zůstat. Za chviličku ho odvezou do Marnic. Ano, promiňte. Musíte hned odejít. Ano. Je mi líto. Pane? Poslyšte, našla jsem tenhle dopis pod postelí vašeho přítele. Možná to pro vás bude mít význam, poprosil mě o tušku a papír. Chtěl napsat něco... Pani, Bůh vám žehne. Je tam nejmíň půl hodiny, už nemůžu dál čekat, půjdu dovnitř. Ale... Ne, počkej, pojď sem, pojď zpátky, tím, že budeš nervózní... No dobře, chcete... ale co mám podle tebe udělat? Chceš, abych mu podstrčil psaníčko pode dveřmi, nebo co? Pane Tomasi, dole je komisař Fraga a řekl, že tam všichni musí hned přijít. Dole, ať tam jdou ostatní, já chci vědět, jak je na tom moje žena. Vydělejte, co uznáte za vhodné. Takže... Tak, no. Promiň. Haló, doktore? Otevřete, prosím vás, je to moje žena. Počkejte chvilku, hned vás přijdu informovat. To snad ne, to no, není možné. Vydrž, uklidni se, nebuď nervózní. Tak dobře, nebudu doma. Ne, Tomasi, stůj, ale... Co se to děje, všichni se chovají jako pominutí. Ano. Vy a já musíme něco vyřídit. Vzpomínáte, jak vás Morena zavolala? Dali jsme vám otázku. Vzpomínáte si? Ano. Od koho byl ten dopis pro Morenu? Od koho byl? Věřte mi, mě nezajímá, od koho dostává dopisy, ale zajímá mě to, jestli ho poslal ten, kdo si myslím. Je od toho člověka? Je od Jaga. Od Jaga? Ten dopis poslal Moreně Jago. Zeptala jste se, a já vám odpovídám. Jdu dolů, aby si nemysleli, že se schovávám. Jako, to není možné. Měl jste počkat za dveřmi. Chci vědět, jak na tom žena je. Špatně. Chcete to vědět? Špatně. A vy nedovolíte, abych v klidu a v soukromí dělal svou práci. Doktore, je dítě v nebezpečí. Ano. A Morena také. Už jsme o tom mluvili, je třeba si vybrat. Je to jasné. Buď to dítě, nebo Morena. Ohledně toho nemám pochybnosti. Žádné. Ano? Vy to nechápete. Ne, vy to nechápete. Nechápete to. Chci, aby Morena žila. Jasné. Co uděláte? Co uděláte? Zatím budu čekat. Tak uvidíme. Pošlu sem odbornou sestru, aby byla u Moreny 24 hodin denně. Nesmí zůstat sama. Krvácení by v tuto chvíli bylo osudné. Dobře. Stačí nebo žádáte víc? Ne. Ne, v pořádku, doktor. Dámy už vypovídali. Souhlasíte s tím, co řekli? Ano, ona sem vešla těmi dveřmi a vystřelila na pana Alda. Byla jste dole v hale? Ne, já byla v kuchyni. A vy? Ne, nebyl jsem tu a nic jsem neviděl. A vy, slečno? Já jsem byla nahoře s Morenou a jen jsem slyšela výstřely. Kolik jste slyšela výstřelů? 3. Sarlingo, odveď paní. Co s ní chcete udělat, komisaři? To nezáleží na mě, ale na soudci. Předpokládám, že začnou psychiatrickým vyšetřením. Nechci, aby ji zavřeli někam do celý. Má snacha je nemocná. Jak jsem řekl, o tomhle rozhodne soudce. Nasatí pouta, prosím tě. Pro boha, je to skutečně nutné. Chtěla zabít vašeho syna, paní. Já pouze dodržuji předpisy. Nic jiného, patří to k mé práci. Pane Salaberry, souhlasíte s tím, co tady bylo řečeno? Ano, souhlasím, samozřejmě. Paní Morena na tom není moc dobře. Bude na ní muset neustále dohlížet zdravotní sestra. Pokusím se k ní někoho sehnat okamžitě. Takže jestli souhlasíte, půjdu to zařídit. Ano, klidně běžte. Jen běžte. Dobrou noc. Odvetí, Sarlingo.